Můžu s tebou mluvit? Jsem už nějakou byli hlavou. Knedli. Slušnej koblížek. Boink, boink, boink. Vy jste těž hodili ty... Hodili jste ty ponožky na nás? To vy jste těž čuchali ty... A to vy jste těž čuchali ty ponožky, jak toto prasa? Ty jsi nám čuchal ty ponožky? A chodil si to? Co to je? Co to já jsem nic... A vy jste nám těž čuchali ponožky? Já jsem nic nečuchal, to ne, já jsem... Já jsem byl ten na tom stromě, ale... Jsem hledal finu tady na tom stromě. Nebo datečku. A je, nech toho, Blatenská. Zkusme být velkorysí. Podívejte se, jak musím být velkorysí já s váma. No, vám to ukážu. I came a like a break! It's all! No, proti tomuhle. To je čukání ponožkám docela lidský.